Ahoj lidi, já jsem pan Kaktusák, vítám vás u mého prvního videa. V dnešním videu budu tady hrát za pana Chrom Pumpkina, konečně. A můžete mi třeba dát tipy, co byste chtěli za hry, nebo abych udělal třeba nějakou sérii z nějaký hry, kterou byste chtěli. Já určitě budu natáčet Minecraft a takovýhle hry a to, co se chytne, tak začnu natáčet. Pro své první video jsem zvolil Fortnite, protože to byla taková ta první hra, co jsem hrál jako malej, takže ji chci tady takhle prostě dát do prvního videa. A v této videu budou 3 hry. Fonko, Roblox a možná i nějakou hru, kterou se rozhodnu ještě v Robloxu. Prostě to bude 1 hra ve Fonku a 2 hry v tom Robloxu. A kdybyste chtěli, tak můžu i natočit Cult of the Lamp, jestli by byl o to zájem. Sakra. Určitě si padnu sem, protože nebo já si padnu tady do Freaky, je to blíž Musákovi. Vypadá ještě někdo tady na ty medailony? Že já myslím, že ne. Že už jako spíš ty tryhardi tam spíš skáčou. Takže určitě bych chtěl se pokusit tady zabít toho Billa. A prostě to. Ale jak na to koukám, jeden člověk, druhý. 2 lidi se mnou padají. Nebo jenom jeden. Ne 2. Já jdu tady. Takhle se můžu získat. No tak nic. Žádná zbroj, tady je 6. Je taky pro vás uspokojivý tady ničit tu slámu. Mně hrozně jo, je to přijde takový uklidňující. Nikdo tu je. Tak. Nám tu přijel. Takže čekám, že na něj lidi asi ujdou. Tak, tady máme ten Billy. Cool. OK, modrý upgrade, nice. Je tady. Ježiš. Tady to by byla určitě dobrá skovka. Tak já si tady takhle připravím. Tak nic. Op. Pistolka. Chtělo by to určitě broknout, ale tady už... Jo, tady je čestka, tak nice. Já nesnáším ty lagy. Ale Billy, ten se určitě bude hodit, že nemám žádnou broku. Nebo že bych si zahrál jenom s Billama. Nebo další Billové jsou úplně všude. Nebo jsem si určitě přebít. Nikoho tu nevidím, tak jdeme do kuku. Jdeme do bludiště. Nic. Tady něco. Nice, Broxna.
Nice. Upgrade na mytiku. Fiu. To jsem se teda... Majíš upgrade na dobrou broku. Ještě by to chtěla, aby měl 5 nábojů v sobě. Kam kolik lidí tu je? Ach jo. OK, zabij mě. OK. Ukaž, co máš. Nic zajímavého. Určitě asi vyměním pistolku za tady byle, malý. Počkej, jenom jeden. To se mě docela nevyplatí, jako vzít si jenom jednoho. Jdeme hledat. Tady někde byl... Tady byly ty tři... Nebo no, to byl asi tenhle. Já jdu pro tam ty byly, co jsem nechal tam. Pokud jsem je tam nechal. Jo, jsou tu. Šmajs. A chtělo by to něco. A tady koukám. Jsou boss fighty. Jaký boss fighty, co to milu? To jsou fighty. Hodíme tam byly. Hop. Je tu. Ještě na něj. Ježíš. Tady je příklad šíleného bouldera. Aha, legendární pistolka, jo. Tak, teď bychom se mohli přesunout na ten Roblox. Je tam určitě. Hlásím se, že jsem v Robloxu, takže co jsem sliboval, to je Let's Go. Že si zahrajem. Tohle už jsem hrál se svými kamarády. Let's Go. A nechal jsem to tady přes noc farmit a padl mi tady jedno ze 750 000 a tady jeden z 175 000. Dobré. Určitě, kdybyste chtěli takovýhle videa z Let's Go, tak prostě můžete lajkovat tohle video, já budu natáčet Let's Go a Fortnite. Do komentu klidně můžete napsat, co byste z toho chtěli, nebo jestli byste chtěli obojí. A tady asi pokud víte prostě nebo koukáte, co je prostě novýho v Robloxu, tak víte, že Let's Go je nová hra od Big Games. A už udělali třeba Pet Simulator X, Pet Simulator 99 a teď udělali Let's Go. A pokud jako o tady tom nic nevíte, tak tady jde prostě o to, že si tady můžete vyupgradenout svoji kostku třeba na zlatou, na duhovou a pak na i ohnivou, to přidá novém updateu. A můžete si tu prostě upgradeit, abyste měli víc štěstí, nebo si tady kupovat takhle shopy. Třeba tady prostě na ovoce. To mě rovnou připomíná, že si udělám nějaký rainbow ovoce. Nic dobrýho. A to mi rovnou asi připomíná, jo dobré, mám všechno. A prostě, nice, 30 000. Ale chtěl by to určitě něco do laku. Tady fast. Tak. No tak nic, tak zbytečný upgrade. Tak třeba do boostu by jsem si něco mohl dát.
Poušny, tak ukáž. Já třeba v krámku, pokud nic nemám. Určitě si budu chtít upgradenout ten krámek. Jež. Asi po chvíli si klidně můžeme zahrát další hru. Třeba Brookhaven, něco takového. Můžete očekávat video s kamarády. Víme, takový prison run. To prostě uvidíte v tom videu, co to je. Je to docela zábavná hra, ale šílená je, kdy to třeba hrajete s 7 lidmi, to prostě nejde, když jste policajt. Ale to uvidíte až v dalším videu, až bude hele, to bych šel hlíd. A pokud nevíte, k čemu jsou tyhle ty lapky, tak jsou k tomu, aby jste jako zvětšili ten svůj lap. Abyste měli větší štěstí na tady ty pety. A jak jste mohli vidět, tak s novým updatem rovná se nový bugy. Protože se mi tady z ničeho nic začaly stakovat peti takhle na sebe, takže to dělá takový divný prostě to. O, to je novinko. OK. Tady máme pas, free, OK. Tak jsem si aspoň něco vzal. Ani jako nevím, co mám říkat prostě. Je to jenom o tom, že tady získáváte pety. A to je vše. Možná bychom mohli už přejít na další hru, až si tady předělám svoje lektvary. No. Ještě tady nějaký super pou. Mi nějak rozbil mikrofon a začal jsem mluvit divně, takže si bohužel tu hru nezahrajem. Můžu to dát třeba do příštího videa, pokud vám to nevadí, a tohle je vše a loučím se s vámi.